Theta was founded by a woman named Vianna Stiebel. Pokud někdo z vás netuší, jak Theta Healing vznikl, tak byl vyvinutý, vytvořený paní, která se jmenuje Vianna Stiebel. She is a world-renowned author and medical intuitive. A je to světoznámá dnes už již autorka a je to vlastně intuitivní léčitelka a také léčitelka intuitivní, která spolupracuje s lékaři. I was blessed to study close with her for many years. Já mám to veliký štěstí, že jsem studoval přímo u ní několik let. Theta changed my life so much. I've been teaching it for 15 years. A mě Theta Healing úplně změnil život a já ho už vyučuju 15 let. When I came to Theta, I had many chronic health issues. A když já jsem přišel k Thetě, tak jsem přišel jako člověk, který měl spoustu chronických obtíží na těle. None of the doctors that I was seeing were helping me. A žádný doktor, kterého jsem kdy navštívil, mě nebyl schopen pomoct. Then when I met Vianna, she held my hand and in 5 minutes told me everything that was going on in my body. A potom, když jsem se setkal s Vianou, tak mě vzala za ruku a během 5 minut mi řekla všechno, co se dělo v mém těle. I had chronic fatigue. Měl jsem chronickou únavu. I had candida all over my body. A moje tělo bylo zanesené mikroorganismem candida. I had tapeworms. Měl jsem dokonce i tasemnici. Prostate infection. Měl jsem infekci v prostatě. And chronic swelling and pain throughout my body. A v celém těle jsem měl chronický otoky a bolest. And through some simple cleansing and Theta healing, I was able to overcome all of those issues. A všechny tyhle ty obtíže jsem byl schopen překonat díky Theta léčení a díky poměrně jednoduchým procedurám očisty těla. But it wasn't just my health issues that were healed. Ale to, co se zaléčilo, nebyly jenom záležitosti mého těla. Theta healing changed my relationships. Theta healing taky úplně změnil mé vztahy. My connection to money and abundance. Můj vztah a spojení s penězi a s hojností. And my creativity. A taky moji tvořivost. I came to Theta as a hip hop artist, so I actually combined Theta healing with hip hop. Já jsem člověk, který se zabývá hip hopem profesionálně, takže jsem spojil Thetu a hip hop dohromady. So they know me as the Theta rapper. Takže jsem známý jako Theta rapper. So you learn from me, you learn from the Theta rapper. Takže když se učíte ode mě, tak se učíte od někoho, kdo je opravdu Theta rapper. I've taught the class hundreds of times. Za těch 15 let jsem odučil opravdu, řekla bych, stovky Theta kurzu. It's never boring. A nikdy mě to nenudí. Vianna brought through this simple meditation that when she showed it to other people, it tripped them into a Theta state. Vianna vytvořila takovou jednoduchou meditaci, kterou když lidi absolvují, tak je to doslova jako vyhodí do theta stavu, do mozkových vln theta. So what's the theta state? The theta state is synonymous with our dream state and our subconscious. A o čem je teda ten stav theta, mozkových vln? Je to stav, kdy jsme prakticky těsně před spánkem a kde jsme vlastně v naladění, ve kterém se nám zdají sny. It governs our emotions and our belief systems. A ten stav theta řídí naše emoce a naše systémy přesvědčení.